Etapa byla hodně náročná, protože po 40 kilometrech nám odešla spojka, takže mi vůbec nešlo řadit. A strašně do toho, strašně to bylo mokrý a bylo to strašně zaplácený, takže jsme se hodně trápili. Některé výjezdy jsme museli odsouvat, protože jsme to vůbec nemohli nastartovat. Ale pořadatelé nastavili ráno takový peklo, že nám někde do toho zatekla voda, nebo prostě jsme to auto tak potápěli, že někde asi se dostalo někde nepořádek do té spojky, takže jsme tady, takže dobrý, zítra můžeme startovat. Děkuju všem, hlavně posádce, že jsme se dostali do cíle. Bylo hodně vody, hodně bláta, jako úplně jako krásný závod, ale nefungovalo nám auto tak, jak jsme si představovali. Ale jsme v cíli, takže super, děkuju.